Mysteriózní thriller, napínavá detektivka a obsáhlý román. To všechno je kniha Andělé a démoně z roku 2000, která vyšvihla svého autora na výsluní na celém světě. K širšímu publiku se kniha dostala díky filmové adaptaci s fantastickým Tomem Hanksem v roli učitele symbologie Roberta Langdona. Anděle a démoně se řadí mezi postmoderní romány. Je pro čtenáře začátečníky, které zajímá hlavně detektivní linka, i pro pokročilé čtenáře. Celou knihou prostupuje vztah mezi vědou a náboženstvím. Hlavní hrdina Robert Langdon je profesorem na Harvardu a zabývá se náboženskou symbolikou. Jednoho dne je vytržen ze svého poklidného života učitele žádostí o pomoc. Je pozván do CERNu ve Švýcarsku, kde se setkává s Vitorií Vetrovou. Má vyřešit vraždy jeho otce Leonarda. Jehož úkolem bylo dokázat, že si běda a církev neodporují. Leonardo těsně před smrtí uskuteční společně se svou dcerou v laboratoři velký třesk, čímž dokáže existenci Boha. Stvořením hmoty z ničeho. Kromě toho vytvoří i antihmotu a ta je ukradena z trezoru, který bylo možno odemknout pouze přiložením Leonardova oka. No a zloděj si tím pádem odnáší zbraň o síle nejmohutnějšího jaderného výbuchu. Langdon má tedy najít ukradenou antihmotu a vyřešit Leonardovu vraždu. Leonardo má na hrudi vypálený iluminácký ambigram. To znamená, že jde přečíst z obou dvou stran. A v tom kontextu si tady přisteme první úryvek. Tělo bylo nahé, hlava přitočená obličejem dozadu, na hrudi nešťastník otřesnou popáleninu. Toho člověka někdo ocejchoval, vypálil mu do kůže jediné slovo a to slovo Langdon znal až moc důvěrně. Nevěřícně zíral na zdobené písmo. Ilumináti. Vykoktal s bušícím srdcem. To přece není možné. Pomalu v obavách z toho, co uvidí, otočil fax o 180 stupňů. Prohledl si to slovo vzhůru nohama. Znovu fax otočil, přečetl si ten cejch tak, jak měl být a pak zase vzhůru nohama. Langdon se i hned dostává do kolotoče událostí, které ohrožují život celého Vatikánu. Staré bratrstvo iluminátů ožívá a Robertovi dochází čas. Ilumináti to je bratrstvo složené z mnoha vědců a filozofů, kteří chtějí zahubit církev. A protože se ve Vatikánu právě koná konkláve, což znamená, že se hledá nástupce zemřelého papeže, je Langdonovi jasné, kde se antihmota nejspíš skrývá. Rychle se vyvíjející děj trvá jen necelých 24 hodin. Čtenáře tak vtáhne na jeden den přímo do jiného světa. Čtyři nejdůležitější kardinálové jsou uneseni a každou hodinu jeden z nich umírá. A v tom kontextu si přečteme druhý úryvek. Byl to příšerný pohled. Tomu člověku někdo vypáčil ústa a nadspal mu do nich hlínu. Někdo mu narval do krku pořádnou hrst hlíny. Udusil se. Hlíny? zeptala se Vitorie. Myslíš jako země? Langdonovi to hned nedošlo. Ano, země. Skoro na to zapomněl. Ty cejchy, Země, vzduch, oheň, voda. Vrah hrozil, že každou oběť cejchuje znamením jednoho z dávných elementů vědy. Langdon a Vitorie objevují díky tajnému spisu od Galilea iluminátorskou cestu osvícení, která vede přes čtyři římské kostely. Vydávají se na tuto cestu, aby zachránili Vatikán. A to se jim podaří. Druhý nejdůležitější muž po papežovi, Karlo Ventreska, neboli Kamerlengo, což je oslovení pro tyto mocné kardinály komoří, je tím, kdo má na svědomí všechny vraždy i ztrátu antihmoty. To kamerlenko inscenoval vše tak, že se ilumináti snaží zničit církev, kritizovat vědu a donutit lidi více věřit v Boha. Jde o tak mistrně napsanou knihu, že jde jen těžko rozlišit od sebe pravdivá fakta a fikci, i přesto, že autor sám píše na začátku knihy toto. Veškerá v knize zmiňovaná umělecká díla, hrobky, krypty a architektonické památky v Římě, i jejich přesná umístění, skutečně dodnes existují. Existuje i bratrstvo. Iluminátů. Rozlišení pravdy od fikce bravnových děl se zabývá nemálo autorů. Vlna kritiků knihu odsuzuje už jen díky jejímu poněkud fiktivnímu obsahu ve spleti fakt. Dan Brown je slavný americký spisovatel, poprávu korunován na krále mysteriózních thrillerů. Je autorem napínavých knižních bestsellerů jako Anděle a Démoni nebo všem známá šifra mistra Leonarda. Málo kdo ale ví, že tvůrce těchto knih původně toužil po hudební dráze. Rodák z New Hampshire se dokonce po vystudování vysoké školy přestěhoval do Los Angeles. Natolik se toužil stát zpěvákem, pianistou a skladatelem. Po svém neúspěchu se vrátil zpět do rodného města, kde se stal vysokoškolským učitelem angličtiny, než ho zlákala profese spisovatele. V roce 1997 ho proslavila jeho prvotina digitální pevnost z prostředí tajných služeb, ve které hrály hlavní roli dešifrovací počítačové kódy. O tři roky později vyšla kniha Andělé a démoni, v níž se poprvé objevuje postava harvardského učitele symbologie Roberta Langdona. Dále nasledovala anatomie leži. No a poté přichází rok 2003, který z něj udělá jednoho z nejčtěnějších a nejvlivnějších autorů světa a z jeho knihy Šifra mistra Leonarda knižní fenomén. Da Vinciho kód zaznamenal nevýdaný úspěch u čtenářů, sklidil nemalou kritiku církve a dodnes je v některých zemích na prvních příčkách nejprodávanějších titulů. Následovaly ještě romány Stracený symbol, Inferno a Počátek, vždy s hlavním hrdinou Robertem Langdonem. Číst Brownovy příběhy je zážitek, smysl pro napětí pohltí a nepustí až do poslední stránky. Orientaci v náboženských záhadách a konspiračních historických teoriích potvrzuje Brown na každé stránce. Dynamika románů se odráží i v úspěšných filmových adaptacích, v hlavní roli s Tomem Hanksem a nemohu nezmínit i nový seriál The Lost. Symbol. Dan Brown v nedávné době dokonce navštívil Prahu, kam přivezl svoji divokou symfonii. Zároveň ale píše i román, který by nás mohl zajímat. Jde totiž o román z prostředí Prahy.